znamená to, abyste si uvědomili, že máte srdce, že vám buší, že žijete. Dobré se podívat, kdo sedí vedle tebe. Ale může to být taky, že jste si vytvořili nějakou představu, že se něco bude dít. Ani si to třeba neuvědomíte, že nastanou nějaké změny, protože hodně na těch nahrávkách ti lidé odpovídají a tam to třeba posloucháte a někdo, anebo zavolají do chaloupky a řeknou, no po žlabech, to teda byl fičák. A vy to slyšíte a potom, to bude fičák. Jo, děláte si prostě, to, co je pro jednoho, není pro druhého třeba vůbec, takže to bušení srdce může být různé. Já mám opačný problém, že se zastavuje zase. No tak vidíš. Já když jdu na židličku, tak má celka tak pomalu dýchá, hlavně když je o to obejmutí, že mě se úplně zastavuje to srdce. A i myšlení? Všecko, to úplně se zastavuje. A poslední, co zůstává, je to, ta touha ještě žít, takže nějak tak přerývá, začnu dýchat, abych to přežil vůbec. No. Na Antariku, co nepřežilo, tak byla karta. Jo, karta. Jaká karta? No karta, paměťová karta. Jo, karta, no jo, a nepřežilo. Mhm. Z foťáku. Máš pravdu. Takže stačí takhle.